Jeď. Tak jo, puš, proč to nic nedělá, kámo? Nebudu komentovat, nebudu komentovat, co se stalo. Kde jste? Já tady blokuju cestu už dávno. Jo, kde je Mates? Mates blokuje cestu všem prostě. Jo, tam. Ten Mates tam. Jak to by spadla ta děvka? Dobrý, to nemusíš říkat. Jedem dozadu, hoši, čekejte, jedem dozadu. Čej. Počkej, jdeme na ten, jdeme vzít ten přední. Aha. Tak, jdeme. Trošku jsem to vám to odpálil. No super, já tady slyším každej tvůj. Čekejte, má tady ještě granát, vole. Čau, Mates. Jedem, jeď, kurva. Tak čau. Jaká to je? A další mezer v cestě. Hej, hajzle, co si myslíš? Sharkboy, vole, dělať to je moje Počkej, práce, anime, abych chtěla loser boučot. boy. Anime, sucks. Teď naštvu ty fanoušky. Ha, čau. No super, ten náš, máte si pušni nás zpátky do dráhy. Job, čekej. Job. Tam, nejste. My umřem. Kubo, pušni. Ne, jedem. Nějak jedem. Jeď. Dobrý, už jsme na rovnoň. A oni nás dopušnou. Jedu nazad. Ne. What the fuck? Kámo, už třeba po několikátý se nám tohle stalo. Kolik mám ještě utratit Robuxu? 350. No, to je úplný cancer tady to. No vidíš, kolik jsi si něco dokázal v životě. Už jsme tam, už jsme skoro tam. Jo. Víš, že jsi to udělal. Let's Konečně go. si něco dokázal. Vem si tohleto, vem si tohle. Kubo, pojď za náma. Wow. Já, wow.